Česká televize uvádí britský film Ztracený a nalezený. Podle knihy Bylo ráno časného podzimu, listí sotva začínalo padat ze stromů, když do městečka na břehu moře dorazil neočekávaný návštěvník. A to byl začátek podivuhodného příběhu. Na jiném místě vstával v to ráno zrovna malý chlapec, stejně jako každý jiný den. A těšil se, že všechno bude i dnes tak jako obyčejně. Jenže dnešní den neměl rozhodně být obyčejný. S prvními dojmy se to má všelijak. A je dobré si tohle uvědomit, když se vám u dveří objeví něco nového. V chlapci vyvolala událost určité znepokojení. Nebyl však z těch, kdo se otočí zády k někomu, kdo by mohl potřebovat jeho pomoc? A popravdě se v chlapci ozvala také zvědavost. Tohle byla vážně záhada. Přesto nezvaná návštěva se může stát nepříjemným oříškem i za příhodnějších podmínek. Obzvláště, když některým hostům nedochází, že zůstávají déle, než je vítáno. Pak, v podobně zapeklité situaci, je nejlepší držet se osvědčeného postupu. A v tomto případě se dalo udělat skutečně jen jedno. Vyřešit tuhle záležitost však nebude vůbec snadné. Ztráty a nálezy. Musí-li někdo řešit tak nečekaný problém, neměli bychom mu mít za zlé, že sáhne po snadném řešení.
Jenže někteří prostě nedokáží jednat jinak než správně. Jak den postupoval, začínalo být chlapci jasné, že pomoct tomuhle cizinci najít cestu domů je mnohem těžší, než si zpočátku myslel. Ale s takovým rozptylováním se nikam nedostanou. Je na čase všechno pořádně promyslet, rozhodl se chlapec. Veřejná knihovna. Kde žijí tučňáci? Jak se dostat k jižnímu pólu? Průzkumník Antarktidy. A to byl konec dobře vymyšleného plánu. Velký svět až moc často hlas malého chlapce neslyší. Když se však všechno nedaří úplně tak, jak má, řeknou si někteří, že když něco stojí za to udělat to sám. Taková loďka je neobyčejná věc. Vejde se do ní všechno, na co si jen můžete v tomhle světě pomyslet. Špetka fantazie, krapet kuráže a můžete si představovat všemožná velká dobrodružství. A tak chlapec vypracoval smělý plán, jak svého hosta dopravit zpátky tam, kam patří. Ani na chvíli se však nezabýval otázkou, kde pak se tady vlastně vzal. Tu noc spal malý chlapec neklidně, protože zítra se pokusí přeplout oceán na opačný konec světa. Další nádherné ráno. Všechno je připraveno. A kdyby se náhodou někdo díval, spatřil by malinký člun, který se chystal vyrazit na velikánskou a nejistou cestu. Máme
Den ustupoval noci. A právě když se zdálo, že všechno jde dobře, začalo se to obracet k horšímu. A daleko, daleko od břehu čekalo loďku a ty dva v ní seznámení s tím, co takové moře dokáže. A tam už se třpitil jižní pól. Konečně byl chlapec u cíle. Svůj úkol splnil.
Je moc těžké říct s Bohem někomu, kdo už vám vstoupil do života. Zvlášť, když jste si toho ani pořádně nevšimli. A proto bylo tohle loučení mnohem těžší, než by chlapec čekal. Loučení bývají vždycky smutná, ta rozpačitá však ještě víc. Ale člověk udělá to, co je třeba, a prostě jde dál. A najednou chlapec pochopil. Možná, že někdo nebyl ztracený. Třeba byl jen osamělý. A možná nejen on. Na samém začátku byl jeden ztracený a jeden nalezený. Kdo však ví, který byl který? Byli jednou chlapec a tučňák, dva cizinci z opačných konců oceánu. A jako začátek každého přátelství je i tento příběh opravdu pozoruhodný. V českém znění Jiří Dvořák a David Koller. Překlad Alena Fischerová, dramaturgie Lenka Lukešová, mistr zvuku Jiří Meixner, vedoucí produkce Zuzana Trimlová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéfproducent Vladimír Tišnovský,
Režie českého znění Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2011.